Ahojte, krásny, príjemný deň, akúkoľvek čas dňa teraz máte. Moje meno je Zuzana Kaduková a dnes sa budem rozprávať s Radmilou Telvákovou, ktorú hneď ako predstavím, trochu ešte predstavím mojimi vlastnými slovami, lebo je to pre mňa veľmi špeciálne. Budeme sa rozprávať nielen o novinke, ktorú má čerstvo za sebou, ale budeme sa rozprávať aj o jej práci. Pre mňa je Radmila špeciálny človek. Je nielen moja terapeutka, ale už dovolím si povedať aj moja priateľka. Venuje sa holistickej medicíne a je veľká špecialistka na všetko, na čo sa opýtam. Je pre mňa veľmi dôležitou súčasťou môjho života a teším sa, že sa môžeme rozprávať o tom, čo práve teraz čerstvo vzniklo a je to jej druhá kniha, ktorá sa volá Ja. Radmila, ahoj. Ahoj a zdravím úplně každého, kdo se teďka díváte nebo kdykoliv ještě to video uvidíte a moc děkuju za příjemný rozhovor. Ešte predtým, ako sa budem pýtať konkrétne otázky ku knihe, povedz mi prosím, čo máš teraz aktuálne za sebou, čo sa vlastne stalo, čo sa dialo posledné mesiace a možno posledné roky v rámci procesy tvorby, ako to ty vnímaš? Wow. Tak dělo se toho hodně. Ta linka, která se dá zachytit určitě jistě je, že se někde úplně upevnil, ukotvil, prošel ohněm můj záměr terapeutický, můj přístup a tam jsem nabyla naprostou jistotu, co dělám, z jakého záměru to dělám, co nedělám. A ve stejné paralelní lince běžel nějaký, nevím jestli záměr, ale tvorba knihy, která před 8 lety ze mě vytekla, opravdu se mi vypsala nesmírně intuitivně a tehdy velmi sebevědomně během 3 měsíců a úplně stejně, jak přišla, tak jsem ji i intuitivně a sebevědomně zavřela s tím, že to je blbost a ona opravdu ležela mnou teda nečtená 6,5 let a prošla nějakou prověrkou, kdy jsem ji nechávala nahlížet na základě impulzu přátel, ať se na to někdo podívá. Takže vznikl velký vnitřní proces nějakého mého rozporu, který jsem měla, co dělám, jakou hodnotu to má, za čím si stojím, co je hlavní energie, proud nebo poznání, možná umění, které je ve mně a já mám zodpovědnost za ně, za vztah k němu. A to, ať už je to poznání, terapie, anebo holistika, která je mojí srdečnou záležitostí, tak toto všechno prošlo. A je to 1,5 roku, co jsem knihu už otevřela, nebo tady těch 80 listů a postupně jsem se stala editorkou, spisovatelkou ještě dalších kapitol, pak vydavatelkou až po intenzivní přípravu na event, který byl v sobotu a byl velký, protože jsem měla komu děkovat za podporu, za blízkost, za možnost učit se a stát se tou, která tuto knihu doprovodila na svět, protože tak, jak to vnímám, tak nějaká mnohem vyšší inteligence ve mně a to bez nějakých kýčovitých čistě mnohem vyšší inteligence ve mně věděla, jaký čas, co chce, jak to mám udělat, co se naučím a jenom čekala na můj věrný, oddaný přístup, aby se to stalo. Takže mám za sebou vydání knížky a první předávání lidem, první prodej, první děkování, první setkání a vztah s ní ve formě fyzické. Kniha Ja je ale tvoja druhá kniha. Ano, je to druhá kniha. Během té doby vyšla první kniha. A ako sa to vlastne v tom procese tých 8 rokov udialo, že v čom je možno iná ako tá prvá, keby si to mala porovnať? A prečo v tom procese tých 8 rokov vlastne vznikla najskôr niečo iné ako táto veľká, ktorú si začala písať? No, určitě to je, musím přiznat jenom čistě, že nějaká část mého já potřeba nabít sebevědomí v jistotě, co dělám, co stojí za to psát, pro koho, pro co. A to byl perfektní, naprosto inteligentní proces vnitřní.
A Modrá kniha malá, která se jmenuje Vztah, vznikla tím, že bokem jsem si psávala myšlenky, které jsem běžně používala na terapiích nebo na seminářích, na přednáškách. A byly to myšlenky, za kterými jsem vždy stála. Úplně 100%. Byly to moje definice, moje myšlenky, moje úplně prověřené definice nebo pohled na něco. A já jsem si je zapisovala. Měla jsem štěstí, že si některé, když jsem dělala seminář, moje výroky zapisoval i můj přítel. A ve chvíli, kdy on tehdy, já jsem to vůbec nečekala, mi chtěl tyhle ty texty číst, tak já jsem tou otevřeností, jak jsem se těšila, co mi chce číst, naprosto 100% zažila, že je tam v těch textech, že nemohu popřít, že v těch textech je zachycený můj vztah k životu, vztah k lásce, vztah k poznávání, vztah k inteligenci, která mnou proudí a oživuje mě. A kvůli tomuto vztahu jsem věděla, že nemám právo vůbec nic schovávat, zpochybňovat furt a namýšlenou důležitostí hledat proč. A odložila jsem to a knihu jsem vydala. A Petr Horký, přítel, scenarista, režisér, dokumentarista, úžasný cestovatel, tak on to popsal teďka nedávno velmi krásně. On řekl, ta malá modrá kniha byl ten malý padák, který když skáčeš, tak se jenom rozevře a trošku ti vyrovnává balans, ale on hlavně vytáhne ten velký padák, s kterým potom koordinuješ ten seskok. A já myslím, že to je přesné, že to nemám jak jinak říct, než že malá modrá kniha byl malý padák, který mi pomohl vytáhnout ten velký padák, o který původně hlavně šlo a který byl ten, s kterým jsem skákala. A já jsem s ní opravdu skočila a ten padák mi pomohl zajistit nebo zjistit svoji zkušenost, svoji schopnost vykoordinovat perfektně ten doskok, seskok a seskočit na místo, kam patřím. A on, ten padák, ta kniha se mnou. Knihu ja ešte stále čítam. Niektoré kapitoly už niekoľký raz. Ten proces toho čítania je veľmi zaujímavý a veľmi nový pre mňa. Nikdy som takto knihu nečítala. Častokrát vo mne vytvára naozaj pocit napätia, až takého, že sa nemôžem nadýchnuť. Veľakrát sa smejem, veľmi veľakrát som pri nej už plakala, dokonca pri niektorých kapitolách opakovane. A naozaj sa pýtam sama seba, ale teraz hlavne teba, o kom je tá kniha? Mám niekedy pocit, že je o mne, takže je o mne, je o tebe, alebo je o nás, je o ženách, je o mužoch, je o nás všetkých? Od počátku, kdy ta kniha teďka ten rok a půl byla prověřovaná těmi, kteří mi pomáhali při čtení knížky, oni četli ty syrové texty a dávali mi zpětnou vazbu, čemu je rozumět, čemu ne, tak to, co se ukazuje a naprosto už ověřeně a sebevědomě můžu říct, že ty texty jsou univerzální a není to náhoda. Ve mně vznikla při tom rozhodnutí, že se do té knížky pustím, do těch textů syrových a budu je zpracovávat, tak vnitřně jsem nabyla jistotu, úplně to bylo moje vlastní rozhodnutí, ale možná kdo ví, čeho to bylo rozhodnutí, že ty texty musím napsat velice přesně, jak se děli. To znamená, že jsem nesměla ani na chvíli interpretovat ten děj, abych nespochybnila čtenáře, abych zároveň neponižovala své sebevědomí a své poznávání, ani tu inteligenci, která tehdy, když jsem popisovala příběhy a zkušenosti z kdysi, aby jsem neinterpretovala děj, nepovyšovala, neponižovala, aby tam jsem nevkládala žádnou důležitost, všechny tyto pohyby bych dělala ze strachu, z nedůvěry v sebe, v ten život, v ten děj, anebo v čitatele. Čitatele? Říkám to dobře teďka. A to byla pro mě ta dřina. A tam jsem postupně zažívala, že jsem že jsem sice důležitou součástí té tvorby, ale můj úkol je nacházet instrumentárium, které bude vyzvedávat ta vnitřní poznání tak přesně, aby byla univerzální. A to byl můj vlastní proces rok a půl a sama jsem ty texty neustále četla, takže jsem je sama musela
naposlouchat, znova doslova sežrat všechnu tu výživu v těch textech a znova ji trávit a prosicovat a kultivovat a vyzvedávat jenom čistě tu výživnou potravu, tu přesné hluboké prožívání. Takže v těch textech sice ta kniha má 3 části. V té první části se zdá, že čtete opravdu můj příběh, čtete moje myšlení a čtete moje zpracovávání dějů. To tam je, nicméně ten čitatel nepozná mě. To tak není. Ten čitatel u tohohle pozná sám sebe a podařilo se, a to se děje opravdu od první chvíle, když ty texty někdo čte, zdá se, že ona tuhletu schopnost má, že ten člověk velice rychle zapomene, že čte o Radmile, má pocit, že čte o sobě a vznikne v něm hluboký dialog, který může mít různou náladu, může být i naštvaný ten člověk nebo v kontroverzi, ale nemůže ho nemít. A to je skvělá zpráva o té knize. To stotožnění, ten vnitřní dialog, to zasažení a ta chuť se tam univerzálne deje. Je nejaká kapitola alebo časť knihy, ktorú, nechcem povedať, že je tvoja obľúbená, ale ktorú by si odporúčila, ktorá má za teba silu, nejakú špeciálnu energiu? Ta kniha postupně prověřeně prokázala, že se v ní odpovídá na takové 3 otázky. Kdo je já? Kdo jsem já? Co je to život a co je láska? Takže ta první část je podle mě ucelená, komplexní odpověď, až taková kruhová, že se znova vrací sama k sobě, odpovídá si, vznikají katarze, které vypadají, že opakovaně fungují a jsou tam komplexní otázky i odpovědi, které se sdružují na jedno místo na tyto otázky a odpovědi, tak to tam je. To si myslím, že může být zajímavé a vznikat z toho můžou krásné diskuze, vášnivé debaty. To je jedna věc. Ale pokud se bavíme o kapitole, tak to, co mi nejvíc dalo zabrat a myslela jsem, že tam už nepotkám, tak jsem musela znova do úplně milimetru, já nevím ani do jakých nitr, úplně do morku kosti v sobě prožvíkat znova všechna ta témata, která se týkají matky a otce a dojít až do archetypu, dojít do sebe jako do matky a do svého vztahu s životem jako s otcem a do svého vztahu s otcem. Takže znova jsem toto prožvíkala a myslím si, že tohleto je inspirativní. Je to něco, co může člověku, každému dopomoct, ať už jenom se třeba usměje, nebo je rád, že to někdo napsal, anebo ho to inspiruje, nebo i překvapí a může rozvinout nějaké širší myšlení, protože tyto 2 kapitoly jsou určitě nějakým těžištěm v té knize a jsou určitě popsané velmi netradičně, protože vychází z částí, které v sobě máme a není to zjednodušené, je to velmi komplexní na archetypy v nás, matky, maminky, otce, života. Je to velice komplexně, přesně a strukturovaně popsané, i když se to čte jako jeden příběh. Tak to mi dalo zabrat, tohle chtělo čas, to jsem za sebe musela vypocovat úplně a se všemi emocemi dostat ven, aby jsem stála za každým slovem, úplně za každým slovem. A co je tam překvapivé určitě, to je kapitola o vnitřním dítěti, vztah k dětem. Takže myslím, že takový ten konec právě té první části může komukoliv přiblížit, co jsem poznala, jak komplexně, s jakými aspekty, s jakými přesnými vnitřními osobami, archetypami jsem si povykládala, seznámila, prošla a zařadili se sami v sobě, kam a k komu patří. A tak toto je něco, co se těším na ty diskuze a samozřejmě i na opozici, na cokoliv, ale toto bych řekla, že může být silné. Ja mám možnosť pracovať s niektorými úryvkami z knihy a s celou knihou samozrejme a môžem ti povedať, že naozaj na obidve tieto kapitoly, matka aj otec, aj vnútorné dieťa, keď som dala nejaký úryvok odtiaľ, tak boli krásne reakcie práve na to, že konečne to niekto pomenoval, konečne to niekto takto napísal. Takže ja sa veľmi teším, že konečne to niekto takto napísal, lebo mám rovnaký pocit aj ako čitateľ. Ja si myslím, že celkovo všetky stretnutia, ktoré s tebou ja osobne mám, sú pre mňa vždy nové. Ako keby som vždy stretla trochu novú Radmilu, trochu viac otvorenú. Ja ťa celkovo považujem za veľmi otvoreného človeka, dušou, srdcom, aj myslou.
A ten proces bol určite zaujímavý aj pre teba. Čo tebe pribudlo ako človeku pri písaní tej knihy? Čo sa stalo? Čo sa nové zobudilo? Čo už tam naopak nie je? Ako to ty cítiš? Velmi čerstvé, takže je to vlastně teprve pár dní, co s ní jsem a co můžu postupně dostávat nadhled, odstup od toho, co se všechno stalo. Ten proces byl tak intenzivní, že ho teprve uchopuju doslov a ta zkušenost tím, že něco ve mně se chce napsat, chce se dostat ven a já tomu posloužím a to doslova z té nejušlechtilejší v tom nejušlechtilejším významu posloužit a projde to mnou a já to 1000krát strávím a bude mě to konfrontovat na těch mých největších myšleních na nějaké důležitosti až po místa, které nejsou sebevědoma. Tak to se určitě stalo. Určitě odešlo obrovské množství míst, kde byla nějaká důležitost, která chránila moje vědomí. Tak to určitě odešlo. Odešla důležitost a naopak narostlo sebevědomí, klid a hloubka, tím i humor ve velmi důležitých místech mého života, mé osobnosti. Něco obrovského se uvolnilo, konkrétního uvolnilo v naprosto běžných situacích i v důležitých místech, situacích, rozhodnutích, je to zřejmé. A nabyla jsem sebejistotu a to i v tom, kdo jsem a kdo nejsem, co ve mně žije, za co nesu zodpovědnost, kdo mi dává život, co je to život, kdo je to a co je to já. A myslím, že jsem našla tu nejhezčí, pro sebe teďka určitě tu nejhezčí formu spolupráce se sebou, vztahu sama se sebou a definitivně jsem si ujasnila, co po mně existence chce. A možná to je i těch 50 let, kdy najednou jsem si vědomá, že to, že mě ráno něco probudí, tak to je dar a začínám cítit ty slova, která můžou v určitém věku působit jako fráze, až po službu, oddání, tvorba jako odevzdání se, vyzvedávání něčeho, co ve mně je, tak tohle všechno nastalo a určitě se to projevuje a já to tak ve všech svých oblastech, ať jsou to osobní vztahy, moje pracovní nasazení, moje práce, až po těšení se na další knihu, která už je v šuplíku a já už teď vím, že se těším, že se uklidí, vyčistí, všechno ve mně odejde a bude se znovu psát. Tak Wow. to se stalo. Určitě se skultivovaly vztahy k nejkrásnějším aspektům, které mne žijí. Máš někde knihu vedle seba? Ano, Můžeš nám ji je to se mnou. Ještě je to... Chcela by si něco opísať aspoň z tej externej strany? Jo, já jsem na ní hrdá. Mně se moc líbí. Prosadila jsem si pár důležitých aspektů a to tak, že to já můžete vidět velice jemně, tam je ražba s malinkým jenom odleskem, na hřbetu není mé jméno, ale taky tam je jenom já, protože toto je filozofie té knihy. Mé jméno je až na druhé straně a také je ražbou, která je bez barvy. Celou tou symbolikou je kruh, který mě doprovází úplně ve všem a já v kruh věřím a ctím. Moc se mi líbí tady ta gumička, to je zábavné, to byl příběh, kdy jsem toho chtěla už vzdát a protože buď to bylo drahé, nebo to bylo ze špatného materiálu, nebo to prostě bylo přemrštěné, já nevím čím vším, než mě můj mladší syn povzbudil a říká, nevzdávej to musí tam být. Protože ta kniha, jestli ona něco je, ona vlastně není knihou. Já nemám název pro to, co ona je, ale jestli se to dá nějak vysvětlit, tak je to průvodce, může to být osobní přítel, mnoho času během života opakovaně s ní člověk může strávit a to, k čemu je i připravená, že člověk do ní zapisuje. Takže toto je ta řeč toho, co ta kniha může pro tebe být. Takže máme vymyšlenou i tušku s nádherným, to zkusím ukázat, je to teď vidět, nevím je počátek, protože to je to, co ta knížka má v sobě jako její hlavní motto. A ta knížka je celá psaná, nebo celá je graficky upravená jenom ručními kresbami i ručním písmem mým různého druhu, není tam vlastně nic jiného.
jsou i datumy a stránkování je moje ruční písmo a měla jsem nádhernou spolupráci s grafikem Ondrou Šormem, teďka se bojím, že jsem to zkomolila, to jméno je velmi specifické. Takže ona je velmi decentní, elegantní, za mě se podařilo mi prosadit si a zároveň hezky i naposlouchat pěkné rady, jak s ní udělat to, co ona opravdu je, aby si zachovala takovou nádhernou kulturu, vytříbený vkus a decentní, až takovou zenovou, ale soudovou vizuální formu. Tak to je ta knížka, co je na ní pěkného, ale nechci to prozrazovat, ona má určitým způsobem používané kruhy, ona má určitým způsobem používané SMSky, autentické, skutečné SMSky od lidí, má tam moje pravá vyjádření, deníkovou formu jsem tam zachytila a nechala vepsat přesně a zároveň neobsahuje žádnou další fotku, ani ona nic, co nepotřebovala, tak tam není. Takže ona mě tím pak překvapila, že když jsem ji uviděla, tak jsem se lekla, jestli ustojím, že je taková. Protože ona najednou velmi, velmi hovořila o určitém vytříbeném vkusu a o mojí osobnosti, ale nejvíc sama o sobě, co ona ustála, že nepustí a všechno, co pustila, co nemusela mít, tak všechno se vyhodilo. Je z 3 částí, už na 1 část hnedka se nám tady podaří najít. Jsou to části cesta, učení a meditace. Ty části jsou psané také ručně, takže takhle najdete předěly a jinak je to čisté pozvání, pojďte s ní být. Tak tohle je knížka. Čo mi dá? Čo si môžem s nej zobrať? Ona má určitě specifický náhled, nebo přesný komplexní náhled, který je zapsaný tak přirozeně, že čteš jako když příběh, nebo čteš moje poznání, ona nemluví, co bys měla, ona ti nic neřekne, co ty máš, nemáš, ona tě nekonfrontuje v tom, že by tě učila, jak máš myslet, co bys měla dělat, nic toho ona nedělá, ale tím už, jak ji čteš, a to jakékoliv řádky, kdekoliv ji otevřeš, tak ona fakt rozvíjí ten vnitřní dialog a ukazuje ti specifické myšlení. Ta knížka má zajímavé, rozvinuté, ucelené a dotažené myšlení, jak pohlížet, jak zpracovávat situace, jak se ptát. Ta inteligence její je něco, s čím se můžeš potkat a konfrontuje tě určitě v tom, jestli jsi ty sama ochotná takhle se ptát, takhle až unést takovou otevřenost a zároveň s ní vůbec nemusíš souhlasit. Nicméně už to, že si to přečteš a uslyšíš její myšlení, tě vlastně ovlivní, což je skvělé. Myslím si, že to je něco, co je dobrá forma ovlivnění. V podstatě v té knize není ovlivnění, co by kdo měl, ale inspirace v tom, já jsem to udělal takto, co si o tom myslíš, znáš to, prožíváš to taky tak a tak tohle ona dá. Ona dá setkání, určitě se setkáš sám se sebou. Tam věta dokonce měla být, že ta kniha ti nepřiblíží mě, ty nevidíš mě, ty se nedozvíš mnoho o mně, to tak vypadá, ale hodně se dozvíš o sobě, když budeš chtít, tak mnoho úplně, protože ty reakce vnitřní můžeš sice popřít, ale už se vnitřně staly při každé větě, kterou přečteš, takže dá ti setkání, dá ti náhled na zajímavá myšlení, na kompletní zpracovávání hlubokých témat a zavede tě do prostoru, ve kterém vznikají, zpracovávají se a žijí pocity a podvědomí a umí tě tam dlouhodobě udržet, umí tě tam provést ta knížka, tak aby si udělala sama svůj pohled na tu oblast toho podvědomí. Ty si predtým povedala, že je taký průvodce alebo najlepší kamarát. A ja s tým naozaj súhlasím, že ani raz mi tá kniha nedala pocit ako na to, alebo čo by som mala robiť. Naozaj ma vedie a otvára vo mne veci spracované a nespracované. A akékoľvek možno pomenovanie, aká to je literatúra alebo aká to je kniha, by bola jej urážkou. Myslím si, že je tam naozaj ukryté zlato niekde. A už iba tým, že
že to v človeku niečo otvára, že to človeka nutí sa zamyslieť. Je niečo, čím teba prekvapila tvoja vlastná kniha? Ano, ano, moc mě překvapila, mnoha věcma mě překvapila a musela jsem to vydýchat, jestli to unesu, protože jsem o tom sama rozhodla. Než jsem zjistila, že možná jsem o tom sama nerozhodla, jenom jsem následovala něco, co si samo řeklo, jak má vypadat, jak má mluvit a co jí sluší, což si myslím víc, že je pravdou. Mhm. Ona mě překvapila tím, jak moc je otevřená a jak moc jí nezáleží na ní samotné, jak jí v tom, jak ji čteš, záleží na každém aspektu, na každém detailu, na každém souvislosti, která ten úhel pohledu a nebo to setkání s něčím, tu situaci může přiblížit a lépe popsat. Každý ten detail a souvislost prostě uvést na největší světlo, tak tím mě moc překvapila. Pak mě překvapila tím, co všechno pustila a co ne, co si nechala zachovat, v čem je sebevědomá. Ten minimalismus, až taková zenová čistota, tak tím mě překvapila, že tohle jediné si ona zachovala, tím mě moc překvapila. A pak mě překvapila, že funguje opakovaně. Že i já, když jsem ji četla, tak jsem si říkala chvilkama, to jsem fakt napsala. Wow, to je dobré. A to se fakt dá číst. Od toho prvního textu, který jsem dala do šuplíku před těmi 8 lety, to je skutečně 28.8.15 jsem to dala do šuplíku s tím, že to je blbost, tohle jsem tak vypsala za sebe sebevědomě, ale to se nedá moc číst a tomu by nikdo nerozuměl, tohle by nikoho nebavilo, tohle si přečtou moji synové, až umřu a něco se o mámě dozví a můžou se smát, tak to jsem musela schroustat a pokorně úplně se omluvit sama sobě, i když určitě na tom nějaké to zrnko pravdy bylo právě proto, že jsem musela sama v sobě růst, abych ty původní syrová slova a myšlenky dokázala přeformátovat co nejpřesněji do té dnešní mluvy. To mě moc překvapilo. V tom všem, jak je sebevědomá. Ona je vyzývavá sebevědomá. A je niečo, čo by si urobila inak? Ne. Dojímá mě to. Ne. Ne. A to, co mi ještě vedle toho dochází, já ráda to tu připomenu, dochází mi, jak oceňuju sama na sobě, jak fantasticky jsem si připravila celý ten projekt. I přesto, že jsem si myslela, že za 3 měsíce bude hotový, pak za půl roku a on 1,5 roku intenzivně trval. Tam nebyly fáze volna. To bylo intenzivní 1,5 roku v kuse a to už jsem asi řekla, tak to bylo, jsem to znova z emocí řekla. To, co bylo součástí a mám ze sebe v tom radost a chci a stojí za to zmínit, je příprava týmu. Já jsem hned ještě na počátku, než jsem věděla, co všechno mi to sebere dá, kolik si to času vezme, na mé pozornosti, si velice pečlivě připravila tým, protože jsem potřeba tým. Potřeba jsem vědět, kdo se mnou bude blízko a bude ochoten číst ty texty průběžně a vnímat ten rozdíl a jenom mi říkat, funguje, nefunguje, dát mi otázku, aby mi do toho zbytečně nekafral, aby se nestal součástí toho, že on je spisovatel a zároveň se cítil velmi dobře součástí té tvorby a dával mi co nejsilnější otázky a zpětnou vazbu. To jsem potřebovala. Potřebovala jsem někoho, kdo tam bude mým mentorem, protože druhá část je velmi silné, sebevědomé popsání toho, co si já chci navždy zapamatovat, co jsou moje poznání a potřebovala jsem tam zachovat tu formu, že přesně popíšu ta poznání, ta témata, která jsem všechna zpracovala a někoho, kdo tam vedle mě bude a bude mi také krásně učitelem, mentorem, podporovatelem, zkušeným. A to jsem si také našla. A u všech těch lidí potřeba jsem někoho, kdo bude kreativní tým, abych dokázala tu knížku, protože jsem věděla, že ji chci dát i současné mladé generaci, aby ji mohli číst, aby jim byla blízká, aby ta grafika, zpracování pro ně byla příjemná. Takže jsem si hledala tým v těch lidech kolem sebe a ptala jsem se jich velmi poctivě a hledala jsem jenom ty, kteří tam chcou být, i kdyby tam byli zadarmo, kteří prostě od toho nechcou odejít. Chtěla jsem, aby mi řekli, u čeho chcou být, co chcou dělat sebevědomě, co chcou, aby dělali oni. Ptala jsem se, co chcou učit, u čeho chcou být, jenom proto, aby to mohli vidět. A vytvořila jsem si vlastně nádherný tým, krásnou strukturu rolí, zodpovědností a z toho jsem čerpala. Bylo to úžasné. A ta nejpěknější moje zkušenost nastala, až když
jsem jenom psala po roce. Už jsem jenom psala a byla jsem s tím a byla jsem už i úplně vyčerpaná. Zdroje mi docházely, moje vnitřní zdroje. A najednou jsem si uvědomila, že oni jsou mým motivem, že na ně myslím, že jsou tam vytvořené závazky, že mě tak moc podpořili a odpověděli mi na mnoho věcí, které jsem potřebovala právě na počátku slyšet a řídila jsem se tím, tak ty závazky, které jsem vytvořila vůči nim, mě vnitřně vedly k tomu, abych lépe ještě pracovala, dobře to zpracovala, abych tam byla, aby jsem je mohla překvapit, abych je mohla potěšit, aby dostali zpětnou vazbu při té knize, že stálo za to takhle se mnou být. Tak vím, všem chci poděkovat a určitě se to teprve bude dít veřejně a mohla jsem to v sobotu udělat s velkou láskou úplně všem, že tak toto už příště budu vědět, že si zatím můžu stát, narovnat se tam a vědět, že to dělám dobře. Mít takhle tým, pozvat je, vybrat si ty lidi a postarat se o ně. No a teraz pre mňa ako čitateľa jedno z toho najdôležitejšieho, kde tú knihu môžem nájsť? Kde k nej môžem prísť? Tím, že ona opravdu není knihou, je jako takovou knihou a má svoji cenu a hodnotu a je to třeba teďka pro mě hezky odprezentovat a moc hezky se o to postarat, tak ona nebude vůbec nikde možná ležet v kamenných obchodech, určitě není v žádných knihkupectvích a nebude. Je pár míst, kde jsou i knihy, kde teďka nacházíme spolupráci nebo vytváříme hledáme tu cestu, aby to vzájemně bylo příjemné. Jinak je to zatím v tuhle chvíli od příštího týdne, kdykoliv, a už můžete posílat maily na mé jméno a Gmail, které můžeme zmínit. Takže já budu posílat ty knížky, nejenom já, ale někdo, kdo mi umí pomoct, takže se bude rozesílat ode mě, píšu tam věnování, takže zatím to je tak, že se budou prodávat buď, že si ji objednají přeze mě, teďka přes mail, pak se chystají webové stránky a čekali jsme až na aktuální fotky z ní, takže se nespěchá, není kam. Myslím si, že do měsíce by mohla být spuštěna stránka, kde si to lidé můžou najít, koupit, přečíst, ochutnat, uslyší audia, čtení těch určitých úryvků, tak tam bude k dispozici a jinak mě čekají rozhovory a autogramiády, myslím tím, teď se to nechytám, autorská čtení na různých místech, ve kterých se lidé se mnou můžou potkat a můžou si knihu koupit a nejenom knížku, připravili jsme k ní i hrnečky, které jsou takové, můj přítel říká, že to je kambo vytvořené, takže máme takové nádherné hrnečky, které jsou opravdu vymazlené s kvalitou, rukama od mistra hrnčíře, popis všechno popíšu, dám vědět, takže se můžou i tohle, a jsou tam buď kruhy na ní, ručně na nich nakreslené, nebo vryté, anebo právě jméno já, nebo slovo já. Takže se budou prodávat. Takže zatím v tuhle chvíli na jakýchkoliv kontaktech sociálních sítí napsat, na mail napsat a ráda pošlu s věnováním a jinak bude stránka a osobní kontakty. A pak jsou místa, která teďka chci zmínit až teď. Pak jsou lidé jako ty, ženy a muži, kteří nádherně dlouhodobě pracují už se svými lidmi, dělají významnou, krásnou a velmi kvalitní práci jako lektoři, průvodci, učitelé v seberozvoji, v poznávání oblasti těla, psyché, lidského, tak tihle lidé budou mít prioritní právo hovořit o knize a prodávat ji. A tak třeba i u tebe to lidé můžou udělat určitě a já jsem šťastná, že to právě přes tyto lidi ta knížka projde a skrze ně bude prodávaná. Určite všetky kontakty potom napíšeme pod toto video, ale mňa teraz zaujíma, ja si vlastne neviem predstaviť, aké veľmi intenzívny bol celý ten proces písania knihy a koľko času, energie a všetkého možného to stálo. A moja otázka je, čo sa bude diať teraz. Čo bude Radmila robiť teraz, keď dopísala knihu? A vždycky mi to překvapí ta otázka, protože ona je trefná. Ještě jsem to nikdy nezažila, takový zahul, ještě nikdy, takže když jsem po těch týdnech, teda před těmi pár týdny zažila ten pocit, že nemám teď co dělat s tou knihou, tak jsem poprvé zažila pocit, že nevím, co budu dělat. Opravdu to bylo až děsivé na chvíli. A tak toto myslím, že už mám za sebou, že se to nějak zpracovalo a uvědomila jsem si, že jsem se musela sebe ptát, co jsi dělala předtím. Co jsi dělala.
A teď už se pomalinku vracím do těch svých milovaných, oblíbených činností, ale nově. Já jsem vůbec nevěděla, jak důležité je být neustále v kontaktu se svými zvyky. A právě ta kniha, ona mi to připomněla, ona mi pomohla, abych dobře pochopila, co je moje nejušlechtilejší já a jak se o to mám starat. Takže já teďka s velkou pokorou se znova starám o svou kondici, o svůj vztah k józe, o svůj vztah dlouhé chůze, o čas v přírodě, o svoje učení jazyků, o svoje rána dlouhá. A já nemůžu říct, že jsem to nedělala, ale určitě ne s takovou pokorou a s úctou a vděčností, jakou to teďka dělám. Takže to čeká mě. Mě čeká velký čas věnování tomu nejdůležitějšímu a to je mému tělu. A už to tu odznelo raz v tomto rozhovore. Konečne to niekto napísal v úvodzovkách. Ja by som ti Radmila chcela povedať asi ďakujem za seba, aj za všetkých tých, ktorí to už čítali alebo budú čítať. A asi to hovorí za mňa, čo chcem povedať. Konečne to niekto napísal. Ja som nikdy nečítala niečo tak veľmi autentické a niečo, čo sa ma tak veľmi dotýkalo. Takže ti veľmi pekne ďakujem za tú možnosť byť súčasťou nie iba tohto procesu, ale aj toho, že tú knihu môžem čítať. Veľmi sa teším, že už je hotová, už vyšla a že sa už bude môcť dostať medzi ľudí, lebo je to naozaj niečo prínosné pre všetky vekové kategórie a pre všetky pohlavia. Myslím si, že tá kniha má liečivú moc a veľmi pekne ti za ňu ďakujem. A ďakujem ti aj za tento rozhovor a veľmi sa budem tešiť na to, ako budem pozorovať, ako sa jej darí. Já tady teď trošku je mi líto, že tady je asi ten zvuk, který slyšet, že venku je. Nevím, nakolik je ten zvuk teď čistý, protože vedle mě se řeže dřevo. A tak je to v pořádku, protože tato chvíle je krásná. Já jsem se naučila přijímat opravdu jim ta poděkování. Cítím tu radost a vděčnost. Děkuji. A já se velmi těším na to, co budou lidé cítit, když ji budou číst, když ji uvidí, když ji chytnou do ruky, protože má fantastický obal, to, co bude ona zažívat a jsem ráda za to, že ona je už teďka dost daleko ode mě, že opravdu ji vnímám, že má už svůj příběh, svoji cestu, že už teďka ji lidé čtou a ona má zážitky, které já už nevím ani jaké jsou a možná ke mně sem tam některé přijdou. Takže moc ti děkuju, Zdenku, děkuju za tenhle rozhovor. Děkuju za to, že ona skrze tebe může přecházet už dalším lidem a těším se, pokorně a šťastně se těším. Ďakujeme, krásny deň a objednajte si knihu. Ano, i 2, 3. Naschledanou.